Vítejte zde, třetí den. Všichni jsme vydrželi a jsme tu pořád v dobrém, hojném počtu. A tak! A protože jsme měli vždycky stížnosti na to, že tady není nic k jídlu, tak jsme se rozhodli, že uspořádáme pořádnou labužnickou party, jo. Vážení přátelé, já vás poprosím o pozornost, protože tímto okamžikem začíná obrovská Vlašák party! Dobrou chuť a tučňáku, ahoj! To bude čuňárna! Ahoj, my jsme kapela Výstřických Budějovic, já jsem Matej, Stefan, tato je Bernard. Hrajeme už 6 let a přijeli jsme na Českého tučňáka soutěžit, protože si myslíme, že to je jedna z nejlepších soutěží pro mladý umělce a mladý výtvarníky a mladý hudebníky a mladý divadelníky. Český tučňák 2012! My jsme kabaret Kalambur. Dobrý den. Já jsem Jirka, Milan, Igor jsem. Přišli jsme soutěžit s inscenací Kvidou Ledy Campo, která se váže ke Campy. Ano, a my jsme ve fabrice. Já se jmenuji Tomáš Svoboda a jsem asi divadelní režisér a byl jsem osloven Vojtou Kotkem, abych tady dělal porotce. Je to strašně dobře, že takovýhle festivaly existují, protože já si pamatuju, že když jsem před nějakýma 15 lety začínal svou kariéru, tak právě takovýhle festivaly a ta možnost jako prezentovat ty díla, které někde vznikají, právě mají jako nastartujou tu kariéru. Další super věc tohohle festivalu je taky výrobna triček G2 T-shirts. Tady si návštěvníci festivalu můžou vyrobit vlastní originální designy triček a odnést je domů. Mimochodem G2 se taky postarala o to, že 400 000 rozdělujeme mezi soutěžící našeho festivalu. Tak co vám mám povídat? Teď prostě ten festival je pro lidi a lidi dělají přátelé. Na festivalu Český tučňák jsem viděla zatím filmy, dva, jeden koncert, navštívila jsem výstavu, navštívila jsem ve středu tady přehlídku. Viděl jsem Triple Bypass Burger, pak dva filmy, Pán Jezevec a Haka. Potom jsem šla na výtvarno. Hlasoval jsem pro film Pan Pozdě od Jiřího Sádka, protože jsem tam měl klapku. Ale to je jedno. Český tučňák 2012! Jestli ještě nestihnete přijít na Českého tučňáka jako na festival, tak přijďte na závěrečný ceremoniál do Sasazu 13. Je to v úterý v listopadě a tam nesmíte chybět, protože já celý ten večer tak trošku produkuju a s mým kolegou Lubošem Veselým jsme natočili zase spousty krásných bijáků, který prostě berou za to srdce a musíte vidět, jak můžete tam chybět. Takže 13. Sasazu 20.00 je, mě to trošku ukáplo, to je škoda.